Dámy a pánové, dnes máme za sebou zisk 3 bodů, ale nevypadalo to tak. Ze začátku jsme se nemohli chytit, dělali jsme spoustu chyb. Utekli jsme téměř hrobníkovi z lopaty, protože vůbec to nevypadalo. Jak jsi viděl z tvého pohledu nahrávače ty průběh toho dnešního utkání? Myslím si, že se nám za stolik nedařilo, ale v koncovkách jsme možná ukázali větší kvalitu, nevím jestli zkušenosti, ale určitě větší kvalitu a asi jsme to hlavně ubojovali v koncovkách. A to je ten poslední set už bez kdy neměli tolik šťávu a myslím, že ani motivaci, že už to bylo skvěle rozhodnutý. A v druhém setu bez kdy stále vedli o 2, 3, 4 body. Myslím, že to bylo 20-20 nakonec, pak jsme se tam tahali o Beskydy měli 20 boli, my jsme měli 20 boli. Pomohli diváci? Pomohla domácí atmosféra? Jo, s tím určitě souhlasím, to bych chtěl všem poděkovat, že vás přišlo tolik a myslím si, že nám tohle vždycky pomůže. Tak zatím jsme s tou stejnou váhovou kategorií, když to tak řeknu, vždy ubránili domácí tvrz. Tak jak to bude vypadat příští týden, když hostíme doma Duklu? Musíme si pořádně odpočinout, připravit se dobře na videu a bojovat, co nejvíc to půjde. Díky, Nado. No a jak by si vyhodnotil dnešní utkání ty? Dneska ti to nějak moc ze začátku nešlo? Tak vyhodnotil bych to asi stejně jako Dáda. Bylo to hlavně ubojovaný. Kdybychom hráli tak, jako jsme hráli ten poslední set, tak bychom se asi tolik nenadřeli. Tam jsme už se soustředili dobře na ten blok a na obranu už jsme ji čapli v poli. Je to pravda, nebyl jsem ve své kůži celý zápas. Trošku jsem si hejbnul se zádama při přijímání, ale nechci to na to svádět. No, Beskydy dobře servírujou. Perry, Koloušek, jo, ale ne. Míšek tu svoji takovou darebnou plachtu? No, řekl bych, že plachtu jsem ustál úplně v pohodě, s plachtou jsem problém neměl, hlavně ten skákaný servis. No, aspoň vím, na co se zaměřit do příště a zlepšit, co zlepšit. Dobře, díky. Taky děkuji. Dámy a pánové, příště už to tady zaznělo v rozhovoru, hostíme Duklu Liberec s trenérem Demarem, takže bude to zajímavý duel, přijďte nás podpořit, zkusíme lídra a zkusíme favorita potrápit. Takže 21. ledna v sobotu od 17 hodin tady v hale Aquacentra. Přijďte, bude to masakr.
Večer 17 hodin v Rožmitále na náměstí v Kostele se dělo to, že byl tříkrálový koncert, který byl zaměřený na vánoční období. Tento koncert měl ještě takovou zajímavost, že se zde vybírala sbírka na tříkrálovou sbírku od České Charity na pomoc v nouzi lidem a celkově to bylo pojmutý jako novoroční koncert s vánoční tématikou s přáním do nového roku. Třemšínská kvítka je založený sbor už před více než 25 lety a zajímáme se o hudbu, která doprovází ve své podstatě třeba liturgické obřady, doprovází městské slavnosti, doprovází na různých charitativních akcích, podporujeme hudbou a děláme radost seniorům v domovech. Tím můžu říct namátkou například v Rožmitále slavnost Johanky nebo rožmitálské jiné slavnosti, potom rozsvěcení vánočních stromečků, vánoční koncerty, novoroční koncerty
a podporujeme taky dětské domovy, například tím, že nakupujeme hračky, které se potom dávají darem. Třemšínská kvítka se skládají zhruba z 15 členů. Ty počty se mění podle toho, jak lidi vyrůstají. Dřív tam bylo hodně dětí, momentálně samozřejmě jsme tam my dospělí, jak vtipně říkám, děti vymřely. Jde o to, že děti se vyvíjejí, mají jiné koničky, mají pubertu a tak dále, takže jsou tam krátce a potom prostě mizí v tom životě. My starší přece jenom už jsme stálice, skládáme se zhruba ze 4-5 muzikantů, což jsou všichni muži zralého věku, bych řekl, jako jsem já. My si teda osobně říkáme už bodláci než kvítka a pak tam máme zhruba kolem 10 zpěvaček, takže je to různorodost vysoká věková, ale hlavně nás všechny baví a proto děláme s láskou muziku pro lidi a tam, kde je potřeba, tak prostě hrajeme, aby jsme dělali radost. V nejbližší době připravujeme projekt s domovem sociálních služeb v Rožmitále, kde se na květen připravuje velká slavnost zahradní. Tato slavnost je celodenní. Jinak připravujeme výlet do Českých Budějovic, kde budeme hrát při liturgickém obřadu a asi se tam připravuje, dá se říct, i koncert v Budějovicích. To bude někdy na jaře. Ale hlavně bych vás chtěl pozvat, a co připravujeme už prakticky od března, večerní představení koncertní na slavnosti Johanka. Myslím, že to je koncem června, v Rožmitále pod Třemšínem. Takže většinou v podvečer tam míváme hodinový koncert. Dnes 6. ledna byl v Příbrami po několika letech opět tříkrálový průvod spojený s tříkrálovou sbírkou Charity. Mám z toho velikou radost, že se opět můžeme scházet na ulicích, na náměstích u příležitosti takových pěkných akcí, ještě ke všemu, když mají nějaký ten charitativní podtext. Bylo to moc hezké, byly tady velbloudi, byla tady hudba krásná, program je připravený, takže tahle akce se určitě povedla. Pro letošek jsme udělali malinkou změnu a to, že ten program se neodehrává na pódiu, na velkém pódiu, ale na malém pódiu a před Betlémem. Je to takové symbolické, přece jenom tři králové přinesli dary přímo Ježíškovi do jesliček, do Betléma. Tak Charita pořádá každým rokem tříkrálovou sbírku a letos vlastně ty prostředky, které vybíráme, jdou na obnovení, vybavení denního stacionáře pro seniory, který tady v Příbrami na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka provozujeme už přes 10 let. Vlastně z těch peněz chceme obnovit to vybavení, které naši klienti každý den používají. V minulých letech jsme podporovali na naše terénní sociální služby,
vlastně z těch měst jsme zakoupili vozidlo pro pracovníky, aby se dostali do domovů, jak k seniorům, tak k rodinám, kde vlastně pomáháme tou přímou péčí o nemocné nebo o ty, kteří nějakým způsobem potřebují pomoci. Se u nás v All Star School konal sváteční vánoční koncert. Účastnili si ho děti mateřské i základní školy. Děti zpívali vánoční písně, hráli na hudební nástroje, na housle, na piano. Dokonce zahrál i náš houslový sboreček. Účast byla hojná. A já bych vám za naší školu chtěla popřát všem Příbramákům i v okolí krásné svátky a hodně štěstí, zdraví a trochu toho klidu v celém příštím roce. Dobrý den, vážení diváci. Svět není tak malý a omezený, jak by si přála Česká televize či provinční šumaři z české vlády. Svět však také netancuje podle not Evropské unie a dnes přestává respektovat i samozvaného amerického četníka. Více než 70% obyvatel planety totiž žije ve státech BRICS, tedy v Brazílii, Rusku, Číně, Indii a Jižní Africe a dále také ve státech Šangajské organizace pro spolupráci. A takzvaný hrubý domácí produkt těchto států přesáhl již 70% světového hrubého domácího produktu. Přesto, anebo právě proto, naše média o prudkém vývoji při přesunu moci a ekonomické síly mlčí. Politici nejsou schopni přehodnotit své priority, ideologizují a nadále potápí evropský kontinent. Povídáním a chováním české vlády dnes nehodlám ztrácet ani minutu. Za to vám však chci slíbit, že se o dění za humny hodláme intenzivně a kvalifikovaně zajímat a dnes vám proto přinášíme čerstvé informace z Číny. Do křesla ve studiu dosedl analytik a teritoriální odborník na státy Střední Asie, Číny i státy bývalého SSSR Jana Kembla. Vážený Jene, co bychom neměli pominout z aktualit, které se týkají Dálného východu? Já si myslím, že důležitý dnes bude, a na začátek otevření tohoto tématu, bude důležitý se zmínit o civilním projektu, o sféře bankovnictví a měny, o problémech s Tajvanem, které jsou spojeny s USA a s organizací RAND, a samozřejmě i s hlavními událostmi týkající se poloostrova Korea. Prosím tě, Čína se snaží z ostrovu Hainan vytvořit nové obrovské centrum světového obchodu. U nás ani slovo samozřejmě, nikoho to nezajímá. Co to všechno představuje? Co znamená to, že vlastně ostrov, který je, dejme tomu, velikosti půlky naší republiky, bude teď vytvářet centrum, do které už se hrnou významné zahraniční firmy? Tak ostrov Hainan znám z poslední návštěvy, myslím, že to byl rok 2019. Vůbec mě nepřekvapuje, že centrální vláda Čínské lidové republiky se rozhodla podporovat tento ostrov nebo tuto provincii, a to z několika důvodů. Je tam velice dobrá infrastruktura, je tam velikánská vojenská základna, která dovoluje taky splnit jiné úkoly, než jenom obrany na moři,
A za třetí je tam výborný klimat. Čili si myslím, že z tohoto hlediska infrastruktura, klimat a i tohleto zabezpečení té infrastruktury a dalších věcí odpovídají i mé představě a jsem rád, že jsem se dožil a dočkal i toho přesunu těch zájmů na tento ostrov, který je u většiny lidí znám jenom z turismu. Takže zájmy zejména z Šanghaje a Hongkongu. Když to dám do kontextu se Šanghajem a s Hongkongem, tak si můžu představit, že to znamená i varování centrální vlády. No a varování nejenom, ale komu teďky? Varování těm pátým kolonám, který tam jsou pořád ještě aktivní. Na provinční úrovni právě. To je to nebezpečí v Číně. Čína zároveň zahájila provoz na dálnici mezi Čínou a Pákistánem. Co tento grandiozní obří projekt strategicky znamená? Strategicky to znamená velký přesun hospodářských a jiných zájmů v celém tomto regionu z civilního pohledu. To znamená další důkaz pro schopnosti Číňanů v krátké době realizovat infrastrukturní projekt v objemu 65 miliard dolarů během 3 let v nepředstavitelně složitých ekologických a geologických podmínkách. Cesta vede kolem 2 významných jezer, Atabat. A když se podíváme na to video, no tak si člověk musí nejenom ptát, jak si to mohli představit, ale jak se zbavit i z toho strachu potom jet. Jo? No a pro českou kotlinu to znamená samozřejmě si uvědomit, jaké chyby vlády udělali, když nepustili Číňany do infrastrukturních projektů, na kterých by se čeští inženýři a já nevím, stavitelé mohli něco naučit nebo doučit a možná později co sami realizovat. Takhle zůstaneme jenom u snů a zbožných přání. Je to velký rozdíl, když se podíváme na to, jak budujeme dálnice my. A přesně tak. Tady, když budujeme dálnici, tak tam půl rozpočtu jde na oslavu, jo, a je to 6 kilometrů, co postavili. Jo. Teď Čína přijala nějaká poslední opatření ohledně Jianu. Můžeš to malinko rozvíct krátce? Krátce. Poslední takový opatření čínské vlády je prodloužení obchodní nebo obchodovací doby s místní měnou renminbi z 23:30 do 3 hodin do rána. To je pro laika nepodstatná změna, pro obchodníky velká změna a v strategickém kontextu to představuje posílení čínské měny na světové úrovni. A když se podíváme trošku dolů na ten boj financí valut mezi americkým dolarem, ruským rublem, čínským renminbi, tak to znamená krásný příklad nevojenského instrumentu v boji proti dolaru. Mm-hmm. V té souvislosti zase ale se podnikají nějaké nepřátelské kroky. Například bývalý generální tajemník NATO Rasmussen odjel na Tchaj-wan, aby tam vlastně demonstroval to, že se bude Tchaj-wan bránit v případě, no, že by... pana Rasmussena tam vytáhli z archivu, aby opakoval staré písně. A především to bylo i proto, protože nový ministr zahraničních věcí, který neměl daleko do kapsy pro ostrý slova v Americe, když tam byl vyslancem, jo, odpověděl na jeho velice pozitivní článek ve Washington Times, jo, který prakticky skončil i s výčtem jeho návštěv podniků, univerzit i konstatováním jeho pomoci americkým studentům se dostat zpátky na studia v Číně. A prakticky řekl, že Čína nemá v úmyslu, anebo nelze zavírat dveře. Jo, to bylo jeho poslední slovo. No, nějak v tom smyslu, že pokud nebudou ve vztazích mezi Čínou a Spojenými státy, jak si je také budoucnost celého světa. Ano, přesně tak. Jo. A ten vyslanec měl velice dobrý článek. To by měli si tady lidi přečíst, nebo jim to někdo přeložit.
A to je ten důvod pro tu návštěvu, jo? Za dobrotu na žebrotu, jo? Čili on udělal něco dobrýho oficiálně a pan Rasmussen hned zase připomínal staré kafe, ohřeval starý kafe s Tajvanem, kde se nejedná, ale nepřipomněl, jo? Nepřipomněl dvě skutečnosti. Za prvé, že stejně Tajvan už zraje jako jabko, čili padne to samo Číně do ruky, není třeba tam ani možná bojovat. Za druhý, přenesení čipové fabriky a tohoto průmyslu neznamená už absolutní jejich nebezpečí pro Čínu ani pro Rusko. No a za třetí, je tam velký poučovací efekt. Jo. Amerika v posledních letech od roku 2020, já se musím podívat, abych vás tady neobelhával, jo, vzala zpátky investice v hodnotě, myslím si, 4,2 bilionů dolarů z 10 aseánských států s cílem jim ukázat, pánové, pozor, zatáhneme peníze a co budete dělat. Z druhé stránky je to i dutka, jako ukázka dutky i na Tajvan, protože Tajvan z těch 4,2 bilionů přišel o více než 3 biliony dolarů, což je ohromná suma. Jo? Čili to znamená, ta nepsaná rada nebo nepsaný výsledek této akce amerických investic je, udržujte si přátelství s Kitajem, s Čínou teda, ale držte družbu s náma, my to zabezpečíme, to přátelství. Jo? To je taková, tam je paradoxní situace právě v tomhletom. To známe trošku od Westinghouse, který říká, přesně, my to sice neumíme postavit, ale my se budeme starat o ty finance. Přesně, to vás zajímá na tom nejvíce, jako, takže nádherná politika. Tady je to přesně. Velmi pohodlná, ale samozřejmě do budoucna nemá žádnou perspektivu. Takže milý Jene, já moc děkuju za rozhovor a s vámi vážení diváci se těším na další setkání u cyklu O čem se mlčí. V úterý 6. prosince roku 2022 se na střední zdravotnické a vyšší odborné škole zdravotnické konal Den otevřených dveří. Dnešní den je po, řekněme, proluce, který přinesla covidová doba, tak je konečně zase v naší škole takovým dnem, kdy můžeme školu ukázat, předvést, představit a říci, jaké obory jsou zde, co všechno zde mohou studovat absolventi základní školy, jaké obory mohou studovat absolventi maturitních oborů. Jsme tomu velmi rádi. Trošku nás mrzí, že spolupráce, která v minulých letech byla navázána třeba s krajskou hygienickou stanicí, případně s dalšími institucemi, teď je trošičku narušena, proto jsme na poslední chvíli přejmenovali náš Den pro zdravý životní styl na Den otevřených dveří a tím prezentujeme tu naši školu. Edukace zde samozřejmě nechybí, edukace z naší strany, ať už jde o otázky základní, to znamená například měření krevního tlaku, doporučení léčby, prevence třeba karcinomů prsu či jiných oblastí psychosomatického zdraví. Jsme velmi rádi, že se situace vrací do normálu a jsme i potěšeni tím, že dokážeme do naší školy přijmout i ti, kteří jsou potřební, pokud přicházejí z oblasti válečného konfliktu, například z oblasti Ukrajiny. A přitom samozřejmě máme stále na mysli to, že vzděláváme především naši populaci, naše děti, nevytváříme klientismus, ale vytváříme dobré prostředí pro vzdělávání. Jsem o tom přesvědčen a jsem tomu rád. A chtěl bych jenom říci, že škola, která bude v příštím kalendářním roce slavit 70 let, kdy zdravotnická škola v Příbrami byla založena, že je to významné výročí, protože školou prošlo mnoho absolventů a většina z nich ve zdravotnictví zůstala. A
dnes, kdy je ve zdravotnictví nedostatek tohoto personálu, tak jsme rádi, že vzděláváme a usilujeme o to, abychom vzdělávali dobře a chceme si samozřejmě i to 70. výročí připomenout, ale připomenout ho tak, abychom se nechlubili, ale abychom řekli, jsme tady, chceme dobře pokračovat, chceme dobře vzdělávat. Je to den, kdy se škola zdravotnická v Příbrami může prezentovat se všemi svými obory, kterých je v té škále zdravotnické jako spoustu. Jsou tady samozřejmě obory jak střední škola, tak vyšší odborná škola. Velice si vážíme toho, že studenti mají zájem tyto obory studovat, neboť samozřejmě to je důležité pro nás, pro všechny, aby zdravotnická péče byla na úrovni. A to si myslím, že na této škole se studentům dostává. Příznivá zpráva ze zdravotnických škol je, že je zaveden obor praktická sestra. Praktická sestra nahrazuje obor zdravotnický asistent a praktická sestra má více kompetencí, bude pracovat bez dozoru a také i ten název je pro lidi přívětivější a je o tento obor větší zájem ze stran absolventů základních škol. Teď to střední zdravotní školství prochází velkým vývojem, hlavně teda zdravotní školství. Obecně střední zdravotní školství je v určitém patu, protože se rozdělily učňovské školství a střední odborné školy a gymnázia. A co se týká zdravotních škol, tak zdravotní škola má teď takový obrovský zase obrovskou změnu a to, že se rozdělila na střední zdravotní školy plus nějaká nadstavová studia, ať to jsou diplomovaní specialisté, anebo nástavbové školy ve smyslu bakaláře a magistra. Takže teď, co se týká praxe, tak máme malinký problém v tom, že jako střední zdravotnická škola sama o sobě zaručí vzdělání praktické sestry, která má velké omezení v poskytování zdravotní péče a je potřeba vždycky dodělat nějakou nástavbu, buď ve smyslu diplomovaného specialisty, anebo bakaláře nebo magistra. Ten vývoj zdravotnictví je enormní. Je enormní v mnoha směrech ekonomickým, ale hlavně know-how. A nedá se srovnávat zdravotnictví, co bylo před 20 lety nebo před 30 lety, anebo za ještě starého režimu, kdy ten rozsah poskytované péče, která je teď, tak je třeba desetinásobný. A my, co chceme hlavně, je bezpečnost lidí, bezpečnost pacienta, takže nám ty nároky na veškerý personál neúměrně stouply. Takže snaha byla zvýšit kvalitu personálu a samozřejmě tím jde v ruku v ruce kvalita péče. Akorát, že jsme udělali první krok, to znamená, začali jsme dodělávat ty kvalifikované kurzy jako diplomovaný specialisté anebo bakalářské magisterské studia, akorát, že jsme jim nedali už ty pravomoce a třeba i to finanční hodnocení, anebo jasně náplně. Takže proto nám to úplně nefunguje, protože diplomovaní specialisté a vyšší odborné vzdělání nemá jasnou náplň. Je vlastně na úrovni tehdy bývalých sestřiček s maturitou. Takže my bychom potřebovali nejenom reformovat to vzdělávání, ale reformovat i potom to uplatnění těch specialistů. No a v závěru, protože advent, mi dovolte, abych jako vždy řekl, všichni, kdo jste toto krátké mé vystoupení zhlédli, tak vám přeji pokojný advent, očekávání, v němž opravdu se bude vracet světlo do vašich domovů, které určitě si tam pěstujete a opatrujte se všichni a přeji vám pevné zdraví a pevný krok. Natáčíme různé reportáže ze všech oblastí, dále reklamy, svatby, křtiny, ale i jiné kulturní a společenské události nebo akce pro děti. Potřebujete, aby o vašich aktivitách lidé věděli anebo je viděli v televizi Fonka? Kontaktujte nás, ceny jsou nízké. Telefonní číslo 777 561 431 Šárka Nosákovcová a nebo webové stránky www.sarkanosakovcova.cz.
Nej.cz zrychluje internet až na 1000 megabitů za sekundu. www.nej.cz. Pizzeria Sicilia, nově otevřená pizzerie v Příbrami 8 v Křižáku, naproti pobočce knihovny Jana Drdy. Denně si zde můžete objednat pizzy a vybrat si z 34 druhů. Nechybí ani kebaby a saláty. Otevřeno mají denně od pondělí do čtvrtka od 10 do 21, v pátek a v sobotu od 10 do 22 a v neděli od 11 do 20 hodin. Nechybí tady ani rozvoz objednávky po městě. Objednávky můžete provádět na telefonním čísle 731 547 144. Cena pici velké 40 cm je 140 korun. Kebaby pořídíte za 99 korun a saláty od 60 do 89 korun. Život je rychlej, tak nebudu pomalej. Na pobočce Nej.cz dostanete fofr internet s rychlostí až 1000 megabitů za sekundu. A to už je jízda. Více info na nejbližší pobočce nebo volejte 488 999 488.